na chviličku, ale pak už budete mít slovo samozřejmě vy. Takže je zde ze strany panelistů reakce asi není, všichni ještě tráví ty zážitky z té prezentace. Takže v tom případě už dám slovo vám všem a tam už se hlásí, prosím, pan kolega. Já bych chtěl upozornit pouze na jednu věc. Většina z nás, co tu je, jsou šediví, nebo uvědomme si, že na rozdíl od zvířat roste nám generace mladých lidí, která má v tištění jiný vzorce a struktury krajiny. Může se nám pak stát, že budeme mluvit v podstatě o strukturách, které už neexistují a oni si je neumí představit. Děkuji. Panelisté, chce někdo reagovat na to? Ano. No, já myslím, že pokud dokážeme v mládeži pěstovat vedle vzdělání a výchovy taky jakýsi historický povědomí. A protože taky mládež dneska může daleko víc cestovat a porovnávat naši zemi s jinýma zeměma, stačí přejet hranice do toho Bavorska nebo Rakouska, nemusíme nijak daleko, nebo tady říkala magistra o Velsu, jak je krásná krajina. Prostě já si myslím, že to není tak zlý, prostě, že to pečetění dneska je z daleko širších zdrojů než jenom z té současné zkušenosti a že v tom je dokonce určitá naděje, že mládež se nesmíří s tím stavem, jaký tady jsme nechali. Upřímně řečeno, mě překvapilo příjemně, kolik tam bylo mladých lidí, diskutovali ve spádném poříči, jo? To bylo velmi pěkné. Ale tady se hlásí, kdo nejdřív? Já jenom bych na to lehce zareagoval. My jsme měli možnost s mojí paní teďka za poslední půl rok procestovat docela hodně míst na světě. A musím říct, že ta naše, proto jsem to ani neupozorňoval, ta naše, ten název Kredlmov můj, zemský ráj, to na pohled něco říká i o tom vnímání. A také musím říct, že co tady si neuvědomujeme, co tady máme za obrovský klad, je, že přiznám se, že nikdy na světě jsem nepotkal zemi, kde se můžu takhle volně pohybovat krajinou jako v České republice. To si málo kdo uvědomuje, ale i na takové zemi, jako je třeba Nový Zéland, kde máte pocit, že je volná krajina, tak tam se s prominutím vedle silnice ani nevyčuráte, protože můžete tam plot, anebo naprostá džungle, do které nemůžete ani vstoupit. Takže to bych chtěl říct, že reagovat na tu věc s tou budoucí generací, protože tato samozřejmě přijímá jako samozřejmost. A myslím si, že si ji nenechají vzít, i když samozřejmě za posledních 25-20 let mnoho politiků a tak dále dělá všechno pro to, aby to znectilo nějakým způsobem. Jo? Protože například ta fragmentace krajiny je velmi ohrožená, to tady nebylo řečeno, situací, že 70% zemědělské půdy vlastní firmy. U nás máme pouze 2% zemědělců, kteří pracují jako zemědělci. A to znamená, že ty firmy nevnímají krajinu. Oni tam totiž nežijí. Oni žijí úplně někde jinde, to jsou naprosté výjimky. A tím pádem také nemají zájem o to měnit nebo mít zájem o to, co ty lidi, kteří tady seděli kolem těch stolů a obnovovali, to je naprostá výjimka. Já můžu to potvrdit i jako projektant územním plánovač, jak je tady řečeno, že tyto problémy na ně narážíme při každém územním plánu. Děkuji. Takže, myslím, že inženýr Fence. Jednu poznámku, a sice o nepropojenosti zákona 114/92 sbírky ochraně přírody a krajiny při zákonu o státní památkové péči 20/87 sbírky. A sice v minulosti jsem se setkal v mnoha případy, kdy lidi z památkové inspekce byli postaveni před neřešitelný úkol, jak zachránit významné segmenty krajinného rázu, protože
zákoně o státní památkové péči neexistuje žádné ustanovení o krajinném rázu, čili ta propojenost je nutná. Já jsem v minulosti svým slavným hláskem se opakovaně pokoušel tento stav změnit, ale pochopitelně jsem neuspěl. Ale považuji to za velmi významný nedostatek legislativy, které jsem zmínil. My jsme samozřejmě zvali Ministerstvo kultury, ale bohužel nenašli čas se zúčastnit toho našeho panelu, takže tady asi nebude, případně pokud teda pan... Já bych jenom stručně, protože opravdu zástupce Ministerstva kultury tady není, ale z jednání s paní náměstkyní Matouškou vyplynulo, že ministerstvo jednak připravuje novelu zákona o památkové péči a jednak by krajinu jako takovou rádi do toho zákona zahrnuli. Jakým způsobem, jaké podle, nebo obecně mluvím o kulturních hodnotách. Čili jenom taková krátká reakce. Děkuji vám. Pardon, mohu 5 vteřin. Jo. Děkuji vám za odpověď, ale novela zákona o státní památkové péči se připravuje mnoho let, zatím k ní nedošlo. Jistě, jistě. Takže tady ještě byla, chtěla být odpověď a potom dám slovo vám, jo? Jenom ještě bych zareagovala teďka, ono samozřejmě existuje něco jako krajinné památkové zóny a to je zatím jediný počin teda v této oblasti, ale mám pocit, že ty snahy jsou míněny velmi vážně osobně paní Matouškovou, paní ředitelku památkové péče, ale ministerstvo kultury znám, takže myslím si, že to bude někam. Ale chtěla jsem jenom poznámku tady k tomu generačnímu problému a předávání těch zkušeností s tou krajinou a vnímání krajiny a tak dále. Otázky mladých lidí a dětí. Já si myslím, že naopak v tom je obrovská jako šance, obrovská možnost. Jo. Samozřejmě na nás, jak je využijeme, zejména u těch úplně mladých lidí a dětí. A dětí úplně v tom nejranějším věku. Já jsem tam měla ten obrázek ilustrativní. Musím znova odkázat na myšlenky paní Emilky Stročkové, která tady mnohokrát se snažila ten problém nějakým způsobem řešit a navrhovat způsoby řešení a vlastně podchytit to vnímání té přírody ze strany dětí v tom nejranějším věku. Takže nebudu tady opakovat, ale vidím v tomhle konceptu obrovskou šanci. A ještě zmíním, když jsem včera si probírala citáty a nadala jsem to Einsteina, nebo jsem ho našla, tak jsem narazila i na citát od Shakespearea, že člověk není líný k tomu, co miluje. A je to samozřejmě velmi triviální myšlenka, nicméně zásadní, takže tam je důležité, aby ty děti, a k tomu byl i ten můj obrázek, se naučili spíš vnímat nějak emotivně tu krajinu opravdu v tom nejranějším věku a pak ty znalosti a tak dále, to se přirozeně nabaluje, protože oni to vyhledávají, když to milují a chtějí být aktivní. Takže to jenom ten k té generační otázce. Tak teď máme v řadě za sebou, takže nejdřív třeba vy a potom vy tam. Zakladající členskou kulturu Venkova, asi velmi zajímavé, že zakladovali s nějakým přešlím. Musím vás pěkně, abych reagoval jenom krátce na pana architekta Žiju, s kterým se známe taky drámě. Prostě tady je meritus, není meritus v nějakém památkovém zákoně, ale prostě tady je krize hodnot. A to, co vyzval pan architekt Žiha, na tom bychom se měli soustředit a meritus jsme se spojit. To prosím vás nemáme. Dneska jsme řešili 3 zákony, asi tady tento stavební Florian a další, Kalous prostě popřel to, co říkal co říkali z MMR na zasedání starostů ve Vyškově. Prostě neuvěřitelný způsob. Lidé prostě přicházejí na tyto funkci, prostě obchodní manažeři, kteří prostě se zbavují všech těchto věcí. Tady my žijeme prostě někde v realitě, takže my jsme vytvořili na ten hodnotový prostě software, je to o vztazích a ne o stavech. My řešíme stavy, pořád jsme v nějakých stavech. Tak jsme na to nastavili program, jak to si kvalitní program obnovy rodiny. Je to otázka, je to program pro 10 milionů lidí. Bylo by třeba se velmi spojit, a mám okamžitě prostě tady člověka, s kterým se stavil týden na takových přednáškách, který hovoří jenom o těch hodnotách. To je k tomu, musím vás pěkně tady, čtěte si tohleto, však to je neuvěřitelné, aby tady psali prostě, oblbovali lidi, víte, já mám 4 vysoké školy, já jsem v 29 roku jsem dělal
aplikovanou biologii, ale aby mě vyprávěl někdo, že se prevence dělá tak, že se očkuje. Jo? Prevence je ta, kdy se prostě v prenatálním stavu a kdy se rodí emoční paměť člověka. Ono to je 8 měsící a tak dále. Jo? Takže to je všecko hodnota. To, co pan Zíha říká, prostě je klíčové na to. Prostě zapomeňme na své specializace a pojďme se nějakým způsobem domluvit na tom, jak budeme prostě řekneme, jak Masaryk to štone. Děkuji. Takže se hlásilo. Já jsem měla jenom doplňující dotaz k tomu, co tady zaznělo předtím. Jestli by někdo tady mohl shrnout konkrétně v současnosti, jaké zákonné normy v této zemi platí z hlediska ochrany krajiny. A taková podotázka. Pokud vím, tak občan třeba má možnost sám, nemusí to být instituce, může občan podat návrh třeba na ochranu nějakého stromu, ochranu památky, může se obrátit na ministerstvo kultury, případně třeba prostřednictvím památkové péče, všem taky se myslá, že budou odpovídat, to jsou věci další. Jakou možnost teda mají lidé konkrétně zasáhnout občané, pokud by chtěli krajina, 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 jinou možnost nemají a pokud to záleží na jedinci, tak vždycky v podstatě buď je schopen prorazit to občanské sdružení, anebo ne. A jiná cesta jako soukromního jednotlivce není. Vím, o čem vy... Já jsem mluvila z hlediska zákona. No, i z hlediska využití zákona. Občanské združení, pokud nebude mít oporu v zákoně, tak taky nic nebude. No to má dneska je. Je to k tomu, jo? Ano. Tak ještě vy a potom. Podat návrh na vyhlášení provázeného stromu, že ten autor je prostředí na ano, ale co krajina? Nebo krajiny brz? Já jsem se na ten strom. Já ne, já jsem se neptala na strom, já jsem říkala, že v případě stromu může. To právě, já jsem říkala, to jsem říkala teď vy. Ale co může dělat se v případě krajiny? Dobře, takže... Dámy a pánové, ta situace vůbec není jednoduchá. Musíme si uvědomit jednu věc, že v této zemi existuje nějakých 40 let dlouhý kulturní hiát. V západních demokraciích proběhlo takové uvědomování si té skutečnosti, že prostředí, příroda a krajina jsou věci, které zasluhují pozornost a zasluhují, abychom se jimi zabývali už někdy koncem 60. v 70. letech. V této době samozřejmě tady se nic takového nemohlo stát. V 70. letech jsme tady měli normalizaci a v 80. letech agonii komunismu. V 90. letech agonii ekonomismu. Výsledkem je, že tato společnost má 40 let zpoždění ve vývoji kulturního povědomí, že se musí starat o své prostředí, krajinu a přírodu. V těch zemích na západ od naší hranice, které měly tu výhodu, že se vyvíjely jaksi kontinuálně, toto proběhlo někdy v těch 70. letech. Tady se to nikdy nestalo a je nejvyšší čas, aby došlo k radikální změně. Já bych na to jenom ještě zareagoval trošku v evropském kontextu, jo. Na tuhle tu vaši poznámku ohledně toho, jak vlastně co udělat s tou, to je to, co bylo předmětem také té mé prezentace. My nemáme základní východisko, protože my nevíme, jaký je stav vlastně implementace.
Myslím teďka z hlediska úrovně teda tý spodní, to znamená na úrovni neziskového sektoru, respektive občanské společnosti. Poslední informace, která byla z Jihočeské univerzity od kolegyně Semančíkové na poslední tváři naší země, ale od té doby vlastně jsme neudělali žádnou tu analýzu a jak ukazují i vlastně ty prezentace tady, tak se tady momentálně bavíme asi o třech zákonech, kde by se možná krajina mohla objevit, ale co jsou ty ostatní a kde vlastně, jak ty politiky vlastně přijaly vlastně krajinu jako hodnotu. Dneska se skutečně vážně uvažuje o tom, že ten CAP, ten Common Agriculture Policy, evropská zemědělská politika se má v roce 2013 změnit. A jenom chci informovat, že příkladem té občanské společnosti je, že všechny ty tři sítě, na kterých, který se zabývají Evropskou úmluvou o krajině, nám sepsali na Kanárských ostrovech dopis směrem na Radu Evropy a Evropskou unii o tom, aby právě se tato politika změnila v tom smyslu, že podmínkou přidělování dotací na zemědělství bude obnova udržování a péče o krajinu. A že si to přeje teda občanská společnost, která zastupuje více než 30 států a 50 univerzit a 60 neziskových organizací z celé Evropy. Takže jenom chci říct, že samozřejmě toto se děje a toto ale chybí v České republice. To znamená to sdružení vlastně těch všech neziskových organizací, které se tím zabývají, aby společně nabídli veřejné státnímu sektoru, že zpracují vlastně takovouhle analýzu a dají podnět k tomu, ke změně, o které mluvil tady kolega profesor Fanta. Protože bez toho východiska, bez té základny, to nemá smysl dál o tom hovořit, protože nevíme vlastně přesně ten stav a nedokážeme taky ani argumentovat vůči vlastně politický moci. To je jenom moje poznámka. Děkuji. Děkuji, takže další. Já se jmenuji Emanuel Svoboda, chodil jsem kdysi taky na výzadní shromáždění. Já jsem v 90. roce v časopisu VTM napsal polemiku spolu s panem profesorem Stoklasou proti tehdejšímu federálnímu ministrovi financí Václavu Klausovi. Jo, tam si to můžete přečíst, ten časopis už zanik. Takže já jsem tam psal asi v tom významu, protože jsem se znal s panem profesorem Hadačem, takže mu tam v ekologických katastrofách píše, že existují tři kardinální body v přírodě, je to maximum, optimum a minimum. Jo, tyhle ty body se samozřejmě nejstabilnější je to optimum jak jedinců rostlinného i živočišního druhu v určité lokalitě a ty dva předešlí jako nejsou stabilní. Jo. Pak tam píše koloběh látek v přírodě. To společenství přírody, který neuvede svůj odpad zase do koloběhu látek, tak zaniká. Jo. Tam je nutný tohleto uvést. Jo. A pak je tam stabilizace v krajině s původními, co možná nejvíc původních druhů rostlin a zvířat. Jo. To je prověřený od poslední doby, poledové doby, že na začátku, tady v tomto území, a takže tam je ta stabilita. No a vemte si třeba z hlediska dopravy, máme polostátní společnost ČES, která pouští chladící vodu do chladiček místo toho, aby tam mohlo být skleníky a sem se dováží zelenina ze Španělska, z Francie. To je nesmysl. A oni investují do Rumunska, do Bulharska, jo, investují do Latinské Ameriky peníze, ale pořád tam má stát, tam má, jo, většinu, jo, takže by měli. Další je třeba, co se týče, u nás se prodává v lahvích to plastový mléko, to čerstvé mléko, to je z Olomouce. To se sem vozí do Prahy, já jsem od Příbramy, takže k nám se vozí od Olomouce a tady v Kých u Prahy to koupili Němci, tam to zpracovali, jsou mléko ze středočeského kraje,
A to se vozí do Německa, tam se z toho dělají síry a ty se vozejí mimo jiný do arabských států. No úplnej nesmysl. No. Takže končím. Dobře. Další. Reakce, ano. Já jsem ještě chtěla k té debatě o těch zákonech a v žádném případě nechci bagatelizovat význam zákonných norem. Samozřejmě, že mají svůj důvod a své místo. Nicméně pořád musím apelovat prostě na to, co tady bylo mnohokrát řečeno, na tu občanskou společnost a na tu schopnost aktivně něco vyžadovat, deklarovat a tu poptávku jednoznačně vůči našim voleným politikům prostě vyslovovat. To si myslím, že v problematice krajiny prostě chybí. My jsme tady měli několikrát zmíněny ty ekosystémové služby, na minulý seminář na to byl. Říkali jsme si, že lidé velmi málo vnímají vlastně ty ekosystémové služby jako něco, co ztrácí těmi projekty nevhodně situovanými v krajině a že vlastně nevyžadují po těch svých volených politicích, aby se toto nedělo a případně, aby to nějak bylo napraveno. Já si myslím, že opravdu nemůžeme si slibovat od změny jednoho paragrafu nebo jednoho zákona to, co vyžaduje opravdu běh na dlouhou tráť od těch nejmenších dětí. A jenom chci teda zmínit, všimněte si, jak velmi společnost nebo odbory zapůsobili, co se týkalo otázky platu lékařů, jak si dokázali prostě vyžadovat. Je otázka, jak vnímáme priority a hodnoty a jak jsme schopni to žádat. Pokud budeme v té krajině jako společnost tyto věci vnímat tak silně, jako jsou naše platy, tak věřím, že se něco začne dít. Tak, ještě pan profesor. Ještě bych chtěl dodat k tomu, co jsem řekl. V těch západních zemích to byla společná akce občanské společnosti a vědy, které se spojily a přinesly dostatek argumentů, jak, řekl bych, lokálně a regionálně politických, tak i argumentů vědeckých, které přiměly politiku k tomu, aby změnila paradigma zacházení s prostředím, přírodou a krajinou. Myslím, že tady není jiná cesta, ale jaká jsou východiska. Občanská společnost netečná, protože to nevzala za svou kulturu. Ale je ve spáleném poříčiče. No dobře, ano, jsme na začátku. A pokud jde o vědu, máme několik pracovišť, které se zabývají krajinou, kde sedí 2, 3, 4 lidé. Nemáme v této zemi, jako v jediné zemi z Evropské unie, nemáme výzkumné pracoviště pro ekologii krajiny. Protože jsme si je zrušili. To víme samozřejmě. Já jsem sám psal dopis prezidentovi akademie, kde se mu kladl otázku, prosím vás, jak si to představujete. Krajina v této zemi se bude muset úplně předělat, poněvadž to, co jsme zdědili z toho období totality, nebude vyhovovat do budoucna. Odpověď, kterou jsem dostal, mohu vám ji citovat, znám ji naspaměť, byla bla, bla, bla. Jestliže budeme pokračovat takhle dál, tak se nedostaneme o krok dále. A ta krajina na to bude čím dál tím víc doplácet. Je to záležitost národní kultury a na ní je potřeba pracovat. Takže od politiky nevidíme žádná perspektivní řešení. Čeští politici, a tak jsou známi i v Bruselu, jsou mistři světa v improvizacích. Jenomže s improvizacemi se nedá docílit ničeho. Výsledkem improvizací jsou jenom další improvizace. Mě inspiroval pan kolega ze spolku pro obnovu venkova ještě k jedné vzpomínce. Materiál první, který pro obnovu venkova prošel vládou České republiky, vznikl jako společný materiál několika ministerstev, což je dneska nevídaná věc, že zkuste to dneska, 4 ministerstva, aby předložili do vlády jeden materiál, vedený jednotnou myšlenkou, obnovit znova
hodnoty, které měl náš venkov. A ta krajina je něco podobného. Možná, že by to stálo za pokus, aby nevznikaly ty rezortní materiály, které se snaží nějakým způsobem krajinu vždycky pojednat jenom z toho úzkého kompetenčního rámce, ale že by to možná bylo právě jedno z témat pro společný zase po dlouhé době materiál do vlády. Takže prosím, ještě reakce pravděpodobně. Já bych doporučoval, aby jsme se vrátili k programovému prohlášení vlády z 2.7.90. Budeme si to prostě udělat, splnilo, nesplnilo. A proč? A jak to napravit? Vy asi zajímavé, ale to by vyplnilo z velitu věci. Programové prohlášení vlády pan Tidar nepsal, asi před tím, takže tam by bylo prostě východisko. No, jenom na to zareagovalo, my sice máme teďka taky programové prohlášení vlády, kde je mnoho zajímavých věcí, nicméně jeho naplňování je velmi zatím v nedohlednu, bych řekl, i když tedy jsme slyšeli mnoho slibů a mnoho informací o tom, jak se na tom pracuje, ale o tom jsem nechtěl mluvit. Já myslím, že to ukazuje na jednu jedinou věc, pokud, a to je vlastně i hlavní vlastně poselství z těch všech setkání, které jsem absolvoval se sítěma regionů a lokálních autorit, univerzit a neziskových organizací, je vlastně spolupráce. Jediná možnost je vlastně spojit ty síly dohromady, protože, jak bylo řečeno, nejenom, že jedinec, ale i ani samotná jediná organizace nestačí na to, aby nějakým způsobem pohnula s tím ledovcem. Takže naše myšlenka, vlastně i z této myšlenky vznikla vlastně naše občanská obecně prospěšná společnost, je vytvořit platformu pro tu koncentraci té spolupráce ve všech subjektů, který mají zájem se na to podílet a nabídnout to spolupráci vlastně exekutivě a zpracovat vlastně tuhle tu analýzu jako východisko. To je, myslím si, podstatný. A pak bych chtěl ještě říct jednu věc, že s tou mladou generací bych řekl, že to není tak strašný, protože naše páté forum o krajině bude probíhat v rámci festivalu Street for Art na Jižním městě, kde je takové také spálené poříčí, a to jehož tématem bude veřejný prostor a jeho propojení bude tam 5 vlastně samostatných sekcí a na závěr bude sympozium o veřejném prostoru. A pořádají to vlastně Kulturní centrum Zahrada, což je v podstatě generace, která je ve věku mých dětí, to znamená mezi 25 a 30 lety. A toho účastníci toho fóra budou pravděpodobně i teenageři, kteří se vlastně identifikovali s touto zvláštní krajinou Jižního města. Což si myslím, že může být určitá i výzva pro nás, abychom také viděli, jakým způsobem reagují i plně jiná generace a i plně jiný pohled vlastně na krajinu jako takovou. A tématem samozřejmě teda našeho součástí toho bude páté forum o krajině, bude vlastně, kde je hranice mezi krajinou a městem a kde končí krajina, kde město a kde krajina a co to vlastně veřejný prostor je. Bude to 27.5. Ten festival probíhá, je to na našich stránkách cnl.cz. A samozřejmě doufáme, že se na tom bude výrazným způsobem podílet. Takže to je jenom k tomu a myslím si, že ta diskuze o té spolupráci by měla pokračovat, že si myslím, že nestačí jenom tyhle ty semináře. Pojďme se dohodnout na nějakým způsobu komunikace daleko užším, kterou řešíme i v rámci mezinárodních vztahů mezi NGO, což bylo taky jedné z předmětů jednání toho setkání na Kanárských ostrovech. Děkuji. Ano, já bych ještě krátce, programové prohlášení má necelý rok, takže nevím, jestli byl dostatečný prostor, zvlášť na cestě, kde ještě se ani neusadil prach, tak přesně tak, čili nebyl ještě prostor jeho naplňování, když si myslím, že minimálně v několika bodech k němu dojde. Potom jsem měl ještě samozřejmě poznámku, pan Řížatový byl, když jsme rezortům předkládali návrh společného dokumentu, který by se krajiny týkal,
Tento návrh se setkal spíš s vlažnou reakcí ze strany rezortu, se kterým jsme komunikovali a komunikujeme, nicméně to budeme dále jednat, čili je to otevřená otázka, ještě poměrně dobrý. Já jinak slyším tady různé reakce a jako vnímám to, že je velká snaha něco dělat. Zkusme teda z tohoto setkání si vypracovat pár bodů a s těmi oslovit potom širší vlastně tu obec, dejme tomu, nevládních organizací a snažit se to přesahovat i dále. Byly tady velmi zajímavé náhledy nebo body, které říkal jeden architekt, druhý architekt, takže kdybychom toto složili dohromady, bude určitá základna, z které se může vyjít. Čili já bych navrhoval, aby prostě zatím prostě to koordinovalo předsednictvo plus CENELC, předsednictvo Stuže plus CENELC, samozřejmě by se zapojil a pak bychom šli prostě do těch dalších třeba i sítí nevládních organizací a podobně. Jo? A pravděpodobně by mohl být i ten podnět na stranu teda jako státní sféry, protože je jasné, že teda bychom rádi sledovali osud vládních prohlášení, ať už teda z roku 90 až po toto poslední, které má teda, no ono už má asi roka, kolik, roka půl, že jo? No. Je potřeba dát dohromady dvě skupiny lidí, a tam ti, se... kteří umí a ti, kteří chtějí. A tam se pan vrchní ředitel ještě hlásí, jo? Já se hlásím po vás, já počkám. Dobře, já řeknu jednu věc. Jistě musí se sdružit nevládní organizace, musí se sdružit věda. A aby se to dostalo k široké veřejnosti, je zapotřebí to zapojit média. No. Já v podstatě v této chvíli schodím po různých novinářích, kteří se zabývají ekologií, nebo jsou tomu blízcí, a snažím se je získat, a jak Martina ví, založit jakýsi media space nebo něco takového. To znamená připojit, převzít i tuhle tu třetí stranu a s ní už by se podařilo v podstatě ty politiky dotlačit ke zdi a oni by si už museli vzít na vědomí, že tohle takhle je a oni si budou nadále psát svoje fráze do toho, ale nebudou je chtít naplňovat, to není jejich zájem. Ale my je k tomu musíme donutit. Takže pan vrchní ředitel. Já nejsem vrchní ředitel, jmenuji se Martin Kunka, jsem v této chvíli ředitelem odboru zemního plánování na Ministerstvu pro místní rozvoj, ale já tady nechci mluvit z typu své funkce. Já bych něco už tady zaznělo a něco bych rád zdůraznil z toho, co zaznělo, a pak bych rád připojil nějakou informaci. On to řekl pan architekt Stránský a řekl to i pan profesor Fanta. Já si myslím, že my máme zatím festival nevyužitých možností. V zákoně je spousty možností a ten prostor není využit, když to řeknu, nenapadá mě jiné slovo, občanskými iniciativami. Tady je velký prostor, který není využíván, či využijte ty hráze posouvat dál, já to vysvětlím v čem, paní, ano, ty hráze může posouvat dál a dál, ale ono to nepomůže. Co mám na mysli, teďka je ta prostá informace. Do roku 2015, nebo existuje tady 3500 územních plánů, které byly vydány podle předcházející právní úpravy. Podle zákona mají být do roku 2015 nahrazeny novými územními plány nebo zaniknou. Já jsem si spočítal, to je plocha 2/3 České republiky. V čem jsou ty nevyužité šance, a teď by odpověděl paní i vám. Je velice malá odezva občanů v tom, aby se domáhali, co se má v územních plánech řešit. Já znám případy, kdy na veřejné jednání přijde jeden občan. Ano, to mám na mysli. Já tím nikoho nekritizuju, prosím vás, jen to povědomí je velice slabé. Druhá věc. Orgány ochrany přírody mají mnoho institutů, kdy můžou vnést své požadavky nebo informace do tohoto procesu a ty jsou, já to trošku teď řečnicky přeženu, prakticky nevyužity, protože mají říct, jaké jsou cílové charakteristiky krajiny. Mají sdělit do územně analytických podkladů, jaké jsou oblasti krajinného rázu, jaké jsou místa krajinného rázu. To je nenaplněno, říkám zcela otevřeně. A teď to neříkám kriticky, ale tato veřejná správa není schopná, a tím to jsem měl na mysli, není schopná těchto možností využít.
půjdu ještě dál, když se dělají zadání územních plánů, tak tato sféra veřejné správy není schopná formulovat své požadavky do těchto dokumentů a není schopná tyto požadavky obhajovat, když se územní plán projednává. Takže já skončím kruhem. Máme tady velkou šanci na 2/3 území České republiky přeformulovat požadavky na to, co má být v krajině řešeno. A to je v tom patře komunální, čili využijeme toho nástroje, který tady je, protože z obecní zastupitelstva mají zájem, aby o ty dokumenty nepřišly. Oni je nenechají vyčtět. Myslím si, že určitý podíl ano, protože je tam třeba příliš velký rozvoj, kterého se nemůžou jinak zbavit, tak se schovají za to, že se to nestihlo, aby těm developerům nemuseli říkat, my jsme vám to zrušili. Ale to bude podle mého okrajový moment. Čili je tady velká příležitost, jde o to ji využít a chtěl bych říct, že v té rovině regionální kraje do konce letošního roku mají všechny zpracovat a vydat své zásady územního rozvoje a tam zase znova opakuju, mají definovat cílové charakteristiky krajiny, oblasti se shodným krajinným typem. Jsem zpátky té definice, která tady zazněla několikrát z Evropské úmluvy a myslím si odbočka, že zatím nikdo nerealizoval to, že my máme v naší zemi dvě definice krajiny, jednu v zákoně o ochraně přírody a s tou se pracuje, ale ona je de facto přemazaná definicí, která je v Evropské úmluvě o krajině, protože to je mezinárodní úmluva a ta má navrch nad tou národní. Vracím se zpátky, čili má to být krajina, jak je vnímaná obyvateli. A ty možnosti tady jsou, čili já jsem chtěl jenom upozornit na to, využít této jedinečné možnosti. Děkuji za pozornost. Takže děkuji, to byl skutečně závažná připomínka. Reakce inženýrka Pásková. Já si myslím, že to, co bylo řečeno, tak není nějak v protikladu s těmi předchozími názory. Určitě nějak nelze zpochybňovat územní plány jako nástroje pro plánování krajiny. V každém případě to, co jsem zmiňovala jako krajinný strategický plán, tak je opravdu připravenost těch komunit, aby byli schopni vstupovat konzistentně do těch územních plánů. Takže naopak já jenom hovořím, pojďme vytvořit servis a podmínky pro to, aby ti lidé v těch komunitách tohoto byli schopni, protože problém a naše chyba v těch ústředních orgánech je to, že my konzistentně na tom nepracujeme. A to je to, co jsem říkala, že bych na dlouho trať. To chce mnoho nástrojů, opravdu těch legislativních, osvětových, ekonomických, přes všechny další, vytvořit opravdu podmínky, metodiky, nástroje těm komunitám, aby měli ty krajinné vize a aby potom ty jednotlivé územní analytické podklady a další věci do územního plánu sunuli opravdu na základě sdílené vize. To se neděje. Takže ono nelze se divit, že oni tam žádné cílové charakteristiky prostě nestrkají, oni nemají základ, oni nemají z čeho vít. A to se nijak nebijem, naopak já jako si myslím, že to, co tady bylo upomenuto, že prostě 3500 územních plánů se bude nějakým způsobem předělávat, tak tím spíš má smysl, aby komunity byly schopné si tyto krajinné strategické plány tvořit a ty podklady do těch územních plánů mít vlastně nastaveny z té krajinné vize. A jenom bych doplnila, jak jsme tady trošku nasadili ten pesimistický tón, jak prostě hodnotový průser tady v naší republice, mladí, jak se špatně staví ke krajině nebo pasivně. Nemyslím si, že se všechno vyvíjí tak zle, samozřejmě není to v pořádku, to víme. Ale je to pořád lepší, než to bylo před pár lety. Já už jsem si pobyla na ministerstvu nějakou dobu a rozhodně mám pocit, že ten vývoj je jako k dobrému. Že, a nejenom jako u nás na ministerstvu, ale myslím obecně ze všech sfér, včetně od akademické, přes úředníky, přes lokální politiky, evidentně, i když je to pořád velmi minoritní proud, tak ten zájem o tu krajinu a o to něco v ní aktivně dělat prostě stoupá. To já vnímám jako pozitivní a myslím si, že opravdu to, co tady Pavel Šromer navrhl, nějakým způsobem spíš se pokusit to zvrátit a nějakým způsobem pracovat jednotně,
bylo tady navrženo vytvořit nějaký podklad z tohoto semináře. Přiznám se, nechci nějak bořit jakoby konstruktivitu tohoto setkání, ale asi nemáme šanci nějak toto zvrátit tímto jednáním nebo výstupy tohoto jednání. Ale spíš věřím v to, že existují v Evropě nějaká fóra, která všechny tyto snahy, které se jmenovala a které já opravdu vnímám jako rostoucí, spojují a koordinují. Já vidím, možná se mýlím, ale vidím právě CENEL třeba jako fórum, které by mohlo tady tyto snahy koordinovat. Je to obdobné právě jako jsou tyto sítě v celé Evropě. Takže využijeme toho, že něco vzniká, samozřejmě pro takové fórum je to taky složité, jak finančně, tak jinak, tak to podpořme, ale opravdu, pokud se to má všechno někam kvalitativně posunout rychleji, tak je naprosto jednoznačný, že je nutný spojit cíly, prostě jak Mediascape, jak tady bylo řečeno, tak akademici, tak úředníci. Paralelně k tomu, co nám tady, o čem nás tady informoval pan architekt Tunka a kolegyně Pásková, situace ve vědě. Neznám dvě jiné země, kde je k dispozici tolik vědeckých poznatků o krajině, jako jsou na jedné straně Holandsko a na druhé straně Česká republika. Zatímco v Holandsku se všechny tyto výsledky aktivně využívají, tady jsou uloženy v almarách. S tím nemůžeme nikam dospět. Je potřeba, aby se přijali razantní kroky k tomu, aby se tato situace jak v občanské společnosti, tak i ve vědě změnila. Já bych zareagoval na pár těchto věcí, tak v první řadě bych zareagoval krátce na pana architekta Tuku, jenom v tom smyslu, že ano, souhlasím se vším, co říkáte, má to ale jednu drobnou vadu. Základní moment, o kterém tady pořád mluvíme, je povědomí lidí. To znamená, že bez jasného signálu, že vláda a i lokální vlády mají zájem o to, aby se to změnilo, ty občané nebudou chodit a nebudou plnit ty místa, kde se řeší ty územní plány. To je jedna věc. Druhá věc je, že můžu potvrdit, že například na rozdíl od Španělska nebo Itálie nebo Francie, kde regiony mají přirozenou autoritu, kde se ty lidi identifikují s tím místem, kde žijí, tak naše kraje jsou absolutně umělohmotným tvarem, jak z historického, tak i ze společenského hlediska. To znamená, že lidi vůbec nemají zájem na nějaký zásad územního rozvoje z hlediska kraje. Je to měřítko úplně mimo vlastně tu rovinu lidskou a společenskou a i vesnickou v podstatě, protože chybí to měřítko toho okresu. Takže z tohle hlediska samozřejmě nikdy nemůžeme dosáhnout úspěchu, když vlastně nám chybí, jak říkají Angličani, scale, to měřítko, vlastně tam je díra a tu nemůžeme ničím překlenout, protože ta úroveň plánování na kraji je úplně mimo mísu ve vztahu k vesnicím a navíc ty jednotlivé rezorty, nemluvím o Báňském úřadu, o dopravních infrastrukturách a tak dále, musí ty územní plány direktivně podle zákona převzít do hlediska územně analytických podkladů a nemůžou s tím nic dělat, protože o tom jejich průběhu rozhodují úplně někdo jiný a ne ti, kteří vnímají takzvaně krajinu. Takže to je jenom moje poznámka. Co se týče toho, co říkala Martina, to je právě o tom, o té potřebě. Nesouhlasím, že by to bylo až tak úplně optimistický, protože si myslím, že právě ta podpora vzdělávání ve vztahu k zvyšování povědomí lidí v Ukrajině tady zatím vůbec není a nefunguje. Jsou to pouze tyhle ty jednotlivé malinký optimistický místečka, jako je Spálený Poříší, obec Modrá nebo Tvarožná Lhota, mohl bych pár jich jmenovat. Nicméně jsou to furt jenom malé pozitivní ostrůvky, jak říkala tady Martin Říha, bychom je měli propojovat, ale nicméně to samozřejmě vůbec nestačí, protože se musí propojit ta sféra a to je vlastně princip i těch sítí, proč vznikly, protože vznikla síť univerzit, aby si navzájem předávali vlastně informace, jak v těch jednotlivých regionech Evropy vlastně pracují. Pro vás jenom uvedu krátký příklad, byli jsme na ostrově Tenerife, kde je velmi silná lokální vláda,
která vytvořila nejenom marketingový nástroj, to znamená, probíhala velká masivní kampaň v televizi, byl vytvořený film o hodnotách krajiny a o důležitosti udržování jak pro udržitelný rozvoj, ale samozřejmě vytvořili tzv. Observatorium, což je v podstatě instituce, která je podporovaná finančně i politicky vládou, tou lokální vládou, která jejíž práce spočívá v tom právě pomáhat těm místním samosprávám, těm jednotlivým obcím a vesničkám při tvorbě vlastně udržitelných plánů rozvoje, protože vlastně pro ně, vzhledem k tomu, že teda Kanárskými ostrovy proteče takřka 20% příjmu z turistického ruchu, tak pro ně je v podstatě ta krajina tím jediným a možným ziskem a zdrojem obživy. To znamená, oni mají přímý ekonomický zájem na to, aby ta krajina vlastně fungovala. Stejným způsobem by měl být signál od naší vlády, a to takže jednoznačně, že přijímá principy Evropské unie o krajině a chce, aby se krajina stala tím národním pokladem, který chceme chránit. Za 20 let jsem to dosud neslyšel a nikdo mě o tom nepřesvědčí. Tečka, děkuji. Že chceme decentralizovat veřejnou správu a že chceme dát kompetence, co není, že to jde, jsou tedy na obcích. A ty obce jsou odpovědní za svůj rozvoj. Nesvádíme to na nikoho jiného. Kvalita územních plánů je, za níž odpovídá obce, obce sami. A při jejich projednávání si zvou okolní obce, takže návaznost na okolní krajinu by tam měla být zachována. To, že to dělají z těch vašich vyjádření špatně, je věc druhá, ale ty možnosti a mantinely k tomu jsou. Takže pojďme se spíš bavit, jak je naučit to dělat lépe. Znáte situaci to... obcí, můžete o tom mluvit. Znáte situaci obcí, starostu obcí. Víte, že vysí na tohle vásku na škodách. Tak můžete mluvit. Možná se budete mluvit, ale znám situaci mnoha obcí. A... ale podle toho, co říkáte, tak neznáte, prosím vás. To je absolutní nesmysl, co říkáte, že to dělají špatně. Oni nemůžou to jinak dělat. Já to netvrdím. Já říkám, že když si na to stěžujete, že se to děje špatně, ty procesy v krajině, tak se zřejmě v tom územním plánování ty obce to dělají asi špatně. Ale jsou příklady, kde to dělají dobře a tam to funguje. Můžete s takovým obyvatelem. Tak to zrušme, nebudou to dělat obce a bude se to nařizovat z jednoho úřadu, no a bude to lepší. Ale ne, musí se dostat jiný systém. Paní je Kapásková v lese do dvou pánů, kteří se nám tady spoří. Já myslím, že oba máte částečně samozřejmě pravdu a neutočme na kolegu z místního rozvoje, ten kousek pravdy je v tom, že my opravdu, nebo ty komunity, ti starostové a jejich týmy, opravdu třeba nejsou dostatečně vybaveni tady tím, co prezentovala kolegyně Jančurová, co prezentoval kolega Fanta, že mají podklady o krajině, o vnímání krajiny, nemají tu strategickou vizi, když tohle je jejich nepřipravenost, to znamená potom kolikrát různé útoky, tak řekněme developerů v krajině, nejsou strategicky prostě odmítány. Takže podle mého názoru chybí strategický přístup těch obcí. A to je nástroj, který my jim chceme připravit, nebo uvažuje se o tom. A to, co tady pan profesor Panta zmiňoval, strategický přístup, ten je třeba i v té krajině. Takže podle mého názoru jako není chyba, nedá se říct, že jsou vinni starostové, ale oni opravdu nemají ten servis a ty podmínky na to, aby vystupovali strategicky k té krajině. A já jsem jenom chtěla říct, že už i některé obce samozřejmě jeví zájem o ty krajinné plány,
Jsou to nějaké, nebo byly to nějaké první piloty, zejména v období, kdy jsem měla možnost vést odbor ekologie krajiny, pardon, odbor ekologie lidských sídel a člověka, a kde jsme se pokoušeli ten krajinný plán nějak více zavést. Tak můžu říct, že sami obce, představitelé obcí projevovali velký zájem takovéto strategické krajinné plány se vytvořit. Takže jenom pár snímků, trošku pro uklidnění situace. Uklidníme situaci. Takže vidíte v tom Podřipsku, to je v tu krajina, která má symbolizující význam, takže tam byl velký zájem ze strany místních představitelů. Byla to krajina 300 km čtverečních, 33 obcí a byla tam vlastně zapojena místní akční skupina. Byly přípravné studie, vyhodnocení geologického potenciálu, různé krajinné analýzy. Samozřejmě bylo to v nějaké fázi, ale tady je důležité to, že projevují ty obce ten zájem a že nějaké vlastně přípravy těch krajinných plánů už vlastně provádějí. Bruntálsko, taky krajina, která víceméně je nesmírně chudá a postižená strukturálně, na druhou stranu má obrovské přírodní krásy, tak tam také usilovali o krajinný plán. Máte tady i nějaké sborníčky z první akce, kde bylo vlastně první velké setkání přípravy toho krajinného plánu a jednání s místními lidmi, kde dokonce měl velmi dlouhý vstup pan Václav Cílek a další významní představitelé. Modrá u Velehradu byla tady zmíněna taky jako ostrůvek pozitivní deviace. Je to maličká, nevýznamná obce, ale má naprosto vizionářského starostu, který je vzorem těm místním obyvatelům a dokáže je strhnout pro tyhle věci. A dělá kromě krajinného plánu spousta úžasných věcí v krajině, revitalizace rybníků a tak dále. Takže je to zase na přístupu toho člověka, zákon, nezákon a podmínky, nepodmínky. Oni tam dokáží plánovat krajinu velmi dobře. Povodí Střely, opět krajina, která je víceméně spíše nedotčená, bych řekla, zatím nějakými hrubými antropogenními zásahy a velmi turisticky přitaživá, takže tam se soustředili právě tady, jak zmiňoval kolega Stranský, na ochranu toho turistického potenciálu, který ta krajina přináší. To je spolek na obnovu venkova, že? Tak. Olbramov na Svojšinsku, svojšinský starosta, taky nesmírně pozitivní, osvícený starosta, který strhává tím příkladem a dokázal vlastně nějak zapojit lidi, aby sjednocovali tu vizi, jak by tu krajinu chtěli za 20-30 let vidět, jak by měla vypadat. Kuks je spíš odkomponovaná krajina, příklad opravdu kulturní nebo kulturně historické krajiny, kde se připravuje dokonce projekt pro UNESCO, jak by se mělo přistupovat vlastně k takovému plánování kulturní krajiny, kde pracoval výzkumný ústav krajiny Prvonický. Kačina taky vlastně komponovaná krajina, kde je dominantou právě ten vstup člověka, jak tady bylo mnohokrát zmiňováno. Takže zase úplně jiný typ krajiny, taky Vukos. A poslední Kladruby nad Labem, které se připravují taky na zápis na seznam světového dědictví, také mají zájem přistupovat k plánování své krajiny strategicky a systémově. Takže spíš jenom takové pozitivnější naladění. Já opravdu tady nechci říkat, že všechno v pořádku. Jsem ten poslední, kdo si to myslí, ale věřte mě, že se tomu věnuji už nějakou dobu, ten plánování krajiny a že vnímám opravdu čím dál více lidí, možná, že se pohybuju v té sféře té pozitivní deviace, ale prostě potkávám čím dál více lidí ve všech sférách, kteří mají zájem spolupracovat. Takže nechci říct, jako navažme na ten zájem a prostě vytvořme opravdu pro to podmínky a servis. My na ministerstvech nějaké možnosti máme, měli bychom je využít. Nevládky mají jiné možnosti, univerzity jiné. Spojme to. Takže pan profesor se hlásí ještě poslední slovo a potom bychom už skončili, jo? Protože bohužel za 10 minut 7... Nemluvím tady nějak moc. Ne, pořád. Je to strašně dobrý slyšet, že tady ten zájem je.
ale je potřeba ze všech možných stran dát politice najevo, že krajina je předmětem veřejného zájmu. To je potřeba politikům doslova natlouct do hlavy. Bohužel se tady stalo, že v tom popřevratovém období byl veřejný zájem vyprodán do soukromých rukou. A to je potřeba dostat zpátky. Takže to bude asi tečka. Já bych poděkoval všem panelistům i vám, kteří jste diskutovali a živě diskutovali. Myslím, že z toho bude ta dohoda, že už teda vyjde s určitou iniciativou spolu s Cenelcem nebo s Cenelkem a uvidíme, jestli prostě se ty kořeny zapustí. Zrovna tak pana kolegu poprosíme, aby teda nám dělali tu publikační podporu nebo něco takového. A samozřejmě bude potřeba nějakým způsobem spolupracovat i s těmi vědeckými organizacemi, které nějakým způsobem se zabývají krajinou. Takže to by byl asi takový stručný závěr dnešního semináře s tím, že jste všichni zváni toho 34. spáleného poříčí, kde se sejdeme u toho zámečku tam a budeme mít teda exkurzi, kdy nám bude tam vykládat paní inženýrka Jančurová ohledně toho krajinného plánování, ale i hodnoty území, jak přírodní, tak historický. Jo a příště, Jirko, příště jsme neohlásili asi, je tam ještě pan Štěpec, ohlašuje příště. Takže nebejte se trošku mých apokalyptických ilustrací, ale víceméně to má jenom vykreslovat situaci a možné dopady, jak tady zmiňoval kolega Zídek, o pádu těch civilizací, něco samozřejmě na tom je a vede to k jistému zamyšlení. Takže nebudu asi nosit dříví do lesa, přeci jenom ovšem zmíním ty ekosystémové služby, nebo respektive nejdřív ten ekosystémový přístup. Samozřejmě my známe ekosystém definovaný ze zákona o ochraně přírody a krajiny, takže je to vlastně soustava složek životního prostředí, která je vlastně vázaná cykly a interakcemi, ale to pojetí ekosystémové spočívá opravdu v tom, že vnímá tu provázanost, vnímá to jako celostní přístup, že dohromady je to něco více než ty složky jako takové a že vlastně jde o to systémové fungování, že ten systém je účinnější z hlediska právě těch cyklických procesů a rychlejší, než vlastně, než jak si vyměňuje vlastně ty živiny a energii a informace s tím okolím, takže spočívá opravdu v tom chápání jako systému. Ty základní služby jsou teda ty zásobní, podpůrné a regulační a kulturní. Myslím, že kolega si jak to bude zmiňovat podrobněji, takže přejdeme dál. Podstatné je to, proč tady dneska jsme, že se snažíme vlastně rozousnout tu otázku, jak uchopit ten ekosystém a vlastně jeho služby jako přírodní kapitál a ty služby víceméně jako jakýsi ekonomický statek nebo minimálně jako veřejný statek. A to je asi ten základní problém. Když se podíváte na definice ekonomického statku, tak to má vlastně svou zácností. To znamená, že vlastně je tam omezenost výskytu toho statku vzhledem k jeho potřebě ze strany lidí. Často je ten ekonomický statek definován jako vlastně statek, který je vykonán nějakou prací lidskou. A ty ostatní statky jsou definovány jako volné, jako například vzduch, který dýcháme a tak dál. Což je samozřejmě marxistické pojetí, které je v zásadě nesprávné, protože i ta příroda vykonává nějakou práci a nejen vlastně člověk. Takže i ty statky přírodní mohou být velmi vzácné a prakticky by měly být vlastně
chápány jako, jako ekonomické. Tam je ten problém, že my je vnímáme doposud zejména jako volné statky, které jsou volně k dispozici. No a důležité je si uvědomit, že vlastně cena statku mimo všech dalších funkcí, jako je směna a tak dál, má vlastně tu informační funkci a dává vlastně informaci o vzácnosti toho statku tomu spotřebiteli. Ten spotřebitel se podle toho chová. To je samozřejmě zásadní věc. A myslím si, že uvědomit, že vlastně tím problémem vyčerpávání těch ekosystémů je, že existuje nějaká hnací síla, což je vlastně potřeba lidí. A teď ta potřeba samozřejmě dána mnoha faktory, kromě reklamy, která zvyšuje uměle ty lidské potřeby. A druhá věc je, že vlastně ty ekosystémy mají jakousi únosnou kapacitu, jak tady bylo řečeno panem předřečníkem. To znamená, my musíme znát tu únosnou kapacitu nebo tu autoregulační schopnost toho ekosystému a z ní vycházet. A pak samozřejmě je možné čerpat ty služby poměrně bez poškození těch ekosystémů. Takže tím chci říct, že je nutné dostat nějak do kalkulace ceny právě hodnotu těch ekosystémových služeb, tak aby ten spotřebitel vlastně podle toho upravil svoje chování. Jedna věc je, jestli tady dopustíme nějaké, jak bylo řečeno, obchodování nebo kupčení s statky nebo služby ekosystémovými, ale druhá věc je ta, jestli spotřebitel změní své chování. V momentě, kdy musí nějaký developer, který staví hotel nebo nějaký hypermarket, započítat vlastně do nákladu a tím pádem do ceny, vlastně to, co poškodil v tom ekosystému, včetně těch služeb za tu danou dobu, řekněme životnost toho ekosystému, a musí to tam zakalkulovat, tak sice mu dáváme možnost nějak jaksi se vyplatit, to je sice pravda, ale ti spotřebitelé to v těch cenách si uvidí a nebude to nepodstatné navýšení ceny. Takže oni upraví svoji poptávku. Takže ty mechanismy samozřejmě nějakým způsobem fungují. Takže je nutné si vědomit tady tu provázanost na ty spotřebitele a možnost stimulovat jejich chování, samozřejmě kromě výchovy a osvěty, která musí paralelně s tím běžet, aby nebyly vnímány ty ekosystémy opravdu jako pouhé statky k obchodování. Takže teď jsem hovořila v podstatě o tržních externalitách, že ty ekosystémové služby jsou externality trhu, nejsou tam zahrnovány, nejsou v cenách, ani se nám tam neobjevují. Oni fungují vlastně jako součást surovin nějakého produktu. Každý, kdo vyrábí, ať už je to opravdu ten hotelier, který nabízí turistickou službu nebo jiný výrobek, kozí mléko, tak prostě čerpá vlastně z krajiny ty ekosystémové služby, fakticky, ale do ceny se nepromítnou, takže to je zásadní výzva prostě, jak toto upravit. Můžeme samozřejmě diskutovat o HDP, který vlastně je dodnes hlavním ukazatelem úspěšnosti ekonomik a který opravdu nezahrnuje do sebe vlastně další dva pilíře udržitelného rozvoje, což je problém, on vypovídá opravdu o produkci, o tom, kolik se toho vyrobí, kolik se otočí peněz, kolik je zaměstnanosti, kolik je investic, kolik je příjmu, ale už vlastně nerozlišuje, že čím dál více plýtváme, čím více se platí za energii, platí za tabák, za germeství, za léčení civilizačních chorob a další vlastně negativní a patologické jevy, tak všechno vlastně to tím narůstá HDP a jsme spokojeni. Takže to vidím jako docela zásadní problém, rozhodně neříkám, že HDP se má zrušit, ale chtělo bych to minimálně změnit jeho interpretaci v nějakém rozložení jeho položek environmentálně příznivých a nepříznivých. Můžeme se tady bavit o ekologické stopě, která tady byla zmíněna. Můžeme se bavit o tom, že jeden hektar vlastně země nějakého průměrného výkonného nebo průměrně výkonného typu ekosystému má nějakou cenu. Můžeme to srovnat s nejméně a s nejvíce výkonným, myslím ekosystémově výkonným ekosystémem. A dojdeme k tomu, že vlastně tohle zatím není nějak zásadně vlastně zohledněno a vlastně každý člověk čerpá nějakou ekologickou stopu.
A je logické, že vlastně čím víc budou likvidovány ty výkonné ekosystémy, tak tím bude narůstat na jednoho člověka ta ekologická stopa, protože samozřejmě méně výkonných ekosystémů nebo méně výkonnější plochu nebo potřebuje respektive větší plochu na to, aby pokryl vlastně svoji potřebu. Takže i to je poměrně důležitá věc. Tady Pavel Schermer zmiňoval, že ve strategii udržitelného rozvoje, ale i v jiných dokumentech strategie udržitelného rozvoje EU byl tady zmiňováno sdělení Evropské komise Radě a parlamentu zastavení úbytku biologické rozmanitosti do roku 2010 a zachování ekosystémových služeb. To jsou dokumenty, kde všude vlastně se nám ocitá nějakým způsobem ten problém ekosystémových služeb. Je i v koaliční smlouvě, pracuje se s ním i v aktualizaci státní politiky. Je to i státní program ochrany přírody. Zmiňují tady i ten projekt vědy a výzkumu, který jsme řešili. Takže je vidět, že máme to zakotveno, tady tu problematiku hodnocení ekosystémových služeb v mnoha strategických dokumentech, ale zatím to nemůžeme moc v reálu uchopit. Tady je ta citace, kterou Pavel Schermer nemohl promítnout, která je ve strategii udržitelného rozvoje v té prioritě 4.1, odpovídající hodnocení služeb ekosystému zlepší řízení využívání přírodních zdrojů a zbraní nadměrnému čerpání. Toto je ve státním programu ochrany přírody a krajiny, jak bylo řečeno do roku 2015, tak je vyhodnocení potenciálu jednotlivých ekosystémů poskytovat ekosystémové služby, ekonomické zhodnocení a zpoplatnění. Tady programové prohlášení vlády nejsou přímo ekosystémové služby, ale je tam zrušování ekologické stability, Evropská úmluva o krajině, novela zákona ZPF a nový zákon o ochraně půdy. Ano, poslední slide, takže k nějakému závěru. Hlavně bych chtěla říct, že problémem samozřejmě není čerpání ekosystémových služeb jako takový. To bylo, vždycky bude a to je naprosto v pořádku. Ale my můžeme tyto služby čerpat samozřejmě jenom do míry, to už tady taky bylo řečeno, jejich nějaké biokapacity, nosné kapacity. Pokud tuhle známe a respektujeme ji, tak samozřejmě nepoškozujeme ty ekosystémy. V momentě, kdy někdo přestane respektovat a vlastně překročí tu únosnou míru, a mluvím třeba o developerovi, tak on vlastně provádí újmu všem obyvatelům, kteří nemohou čerpat ty ekosystémové služby, v té výši, které mohli předtím. A nikde to není zohledněno. Není společenská poptávka, nebo zatím není deklarovaná, aby bylo tohle nějakým způsobem zohledněno, že se provedla újma obyvatelům a že nemohou čerpat ty ekosystémové služby. A my je potřebujeme vyčíslit, aby se vidělo, o co připravil ostatní občany a zakalkuloval to nějakým způsobem do cen. Takže je nutné nějaký revoluční obrat, vnímání a prosazování hodnot a priorit národního hospodářství, to, co jsem řekla, šetřit kapitál. Přírodní kapitál znamená šetřit ekonomiku. To tady bylo jasně řečeno. To znamená respektovat tu nosnou kapacitu. Plýtvání a poškozování přírodního kapitálu by mělo být jak ekonomicky, tak i společensky nějak penalizováno. A samozřejmě představitelé vládních organizací by měli být v první řadě a měli být opravdu příkladem. Jednoznačně vzdělávací a výchovná sféra musí radikálně změnit v tomto smyslu svůj přístup a dát to do svých osnov učebních tak, aby ty děcka od malička tohle chápali a aby v nich byla pěstována opravdu ta společenská ekonomická zodpovědnost a aby chápali, co je to ten respekt k té biokapacitě, k té nosné kapacitě ekosystému naprosto přirozeně, aby to vnímali. Samozřejmě neodpustím si poznámku k reklamnímu průmyslu, který je velmi významný právě z toho pohledu té potřeby lidí. Lidi samozřejmě je možné vyhecovat ve smyslu potřeby do velmi vysokých spotřebních otáček a to je samozřejmě to, co se hodí výrobcům, kteří potřebují odbyt pro své výrobky a vlastně utrácí vysoké prostředky právě na to, aby zbuzovali nové umělé potřeby. A konečně, co vidím jako velmi zásadní, je samozřejmě podporovat
jaksi aktivní zájem a účast lidí, a nejenom mladých, ale všech generací vlastně o tu dění v krajině, aby sami vnímali tu svoji zodpovědnost, uplatňovali a aby uplatňovali tu společenskou poptávku, o které jsi mluvil, aby si opravdu byli vědomi, že jim někdo čerpá jejich ekosystémové služby a že ty ekosystémové služby mají hodnotu, ale že nemají. Děkuji za pozornost. No, ještě něco. Ještě obrázky. Takže mezi tím necháme obrázky a já bych poprosil pana docenta Sejárka z Fakulty životního prostředí v Ústí nad Labem, aby jakožto teda vlastně šéf, řešitel toho projektu, aby nám nás seznámil s výsledky a řekl, jak on to vidí, jak dále do budoucnosti. Bohužel, omlouvám se jenom za těch 10 minut úvodních ještě pravděpodobně s docentem Cudlínem, který jsme teda neoznámili přímo, ale on tak jistě bude potom spíš možná v rámci té diskuze vystupovat. Jak se s tímhle funguje? To není volné. To není volné. Ale to je něčím jiným. To je ono. Takže dobrý podvečer. Já se pokusím tady ukázat už návaznosti na předřečníky, že my jsme učinili v rámci tedy toho národního projektu pro Možroko skutečně takový pokus o vytvoření základu ekonomiky přírody. Toho, co tady profesor Kovář nazval, že ekologie vlastně se dá převést taky do pojmu ekonomika přírody. Ten problém, který tady nastínil docent Miko, je rovněž všeobecný. On uváděl, že vlastně, když začnou odborníci zkoumat problematiku uchopení a kvantifikace vlastně služeb ekosystému nebo biodiverzity, tak většina z nich končí konstatováním, že ono to moc nejde. Ale my jsme se o to pokusili a pokusili jsme se na základě toho, že jsme zaprvé odmítli standardní neoklasickou ekonomii a její teorii hodnoty. A to je bohužel problém, který jaksi je jednou z důležitých brzd rychlejšího rozvoje. Ta standardní ekonomie prostě vychází z toho, že hodnotou je to, co si člověk myslí o tom problému. Takže co si myslíme každý z nás jako konzument, co si myslí o přírodě, tak taková je její hodnota. Ale takhle přece příroda nikdy nefungovala a fungovat nebude. Takže my jsme k tomu problému ekonomické hodnoty přistoupili jinak. Vrátili jsme se prostě ke klasické ekonomii a k tomu, že ta hodnota je dána materiálně, že je dána věcně, že je dána vlastně funkcemi, které ten ekosystém produkuje. Takže taky jsem začal jednoduše, prostě vždycky by se mělo začít definicí. Když se zeptám vás, co to je ekosystém, většina z vás okamžitě odpoví. Není to problém, ale je to problém pro běžného spotřebitele. Prostě ty výzkumy veřejného mínění se dělaly a lidé o tom mají velmi nízké povědomí. V podstatě většina z nich nulové dosud. Takže jak potom chcete oceňovat neoklasickými metodami, když se toho spotřebitele zeptáte, kolik jste ochoten zaplatit za ten či onen aspekt služby ekosystému nebo biodiverzity, když ani neví, o co jde. Takže my jsme samozřejmě, jak říkám, uchopili jinak. Tady tedy jenom pro připomenutí něco z dědictví Josefa Vondrouška, protože je to ze zákona 17 definice. Životní prostředí, zákon životní. Co jsou to životodárné ekosystémy? No tak tady vlastně budu opakovat to, co už tady uvedla Martina, že
bylo provedeno v rámci toho prvního globálního světového projektu Millennium Ecosystem Assessment, to rozstřídění na ty čtyři základní skupiny. A my jsme se v tom projektu soustředili na to, co je vlastně ústřední, na tu skupinu podpůrných a regulačních služeb. Protože ty jsou problém a ty přicházejí nejvíce zkrátka. Člověk tradičně oceňuje prostě tu skupinu zásobovacích služeb, protože zatím se skrývají základní druhy přírodních zdrojů. Vezme tady si prostě výroba potravin, to jsou agroekosystémy, voda, vodní, biozdroje, dřevo, les, vláka, zase zemědělská půda, prostě ložiska fosilních paliv a tak dále. To všechno se oceňuje standardně v prvních ekonomikách, ale bohužel ten ekonomický rozvoj a prostě ta nenasytnost potřeb člověka je taková, že ničí potom samozřejmě tu přirozenou podstatu. A ta přirozená podstata je vyjádřena právě v těch dvou skupinách, v těch podpůrných službách a regulačních. Vidíte, je tam tvorba úrodné půdy. To je proces, který je velmi dlouhodobý a který probíhá optimálně, se dá říct, prostě v přirozeném ekosystému. U nás v tom klimaxovém lese, protože tam ten proces vlastně průběžně likviduje tu narostlou biomasu a převádí ji vlastně do podoby, která obnovuje nejrychleji půdu jako takovou. Regulační služby. Tady ukážu, jak je to jenom v takovém globálním obrázku. Čili ta věcná podstata, ze které jsme vyšli, v podstatě se dá zkrátit do toho trojjediného pojmu sluneční energie, voda, vegetace. A můžeme si to ukázat na jednom konkrétním obrázku, který jste tady viděli už na prosincové zkoušce, kde jsem to ukazoval. Jednota prostě dopadající sluneční energie a ohřívání vody především na rovníku a její vlastně přirozený pohyb směrem k pólům vede k tomu, že planeta se jako celek otepluje a že vlastně umožňuje tím pádem normální podmínky pro život, tak jak to známe. Podobně planeta vlastně vykazuje, a je to zase výkon dopadající sluneční energie a je to služba vody v plynné podobě, že tedy máme nějakou tu plynnou oblačnou obálku kolem Země a ta umožňuje vlastně tu teplotu regulovat. No, a já se soustředím na to, co je důležité na kontinentech, protože to je prostě pro naši kontinentální zemičku podstatné. A uvedu vám tady rovnou souhrnou tabulku, ke které jsme v tom tříletém projektu dospěli. To není ta korinovská tabulka, kterou znáte i z té poslední prezentace. Tohle to je základní pracovní tabulka, kde jsme vlastně vyšli z rozčlenění přírody České republiky na 22 základních skupin biotopů. Podle intenzity těch základních služeb, které ta skupina vykazuje. A všimněte si tady toho podstatného, to je tady ten předposlední sloupec, kde je uvedena vlastně souhrnná hodnota čtyř základních služeb každého přirozeného ekosystému, což je klimatizační služba, to znamená, že vegetace společně s vodou ochlazují za slunečního svitu a naopak na chladném místě oteplují. Podpora malého vodního cyklu, to je to, co nedokázaly některé civilizace zachovat, a vlastně tu vodu ztratili. A je to skryto vlastně udržení malého vodního cyklu. Produkce kyslíku a nakonec podpora biodiverzity, pro kterou jsme s výhodou využili výsledky řešení toho prvního projektu v letech 2001 až 2003
pod, ještě tehdy tedy s Ivanem Dejmanem v době té metody hodnocení biotopů. Takže vidíte tady vlastně souhrnný výsledek, kde ty hodnoty, to je prosím všechno na metr čtvereční, ten sloupec, a vidíte, že když si vezmeme například listnaté lesy, tak vlastně tady máte 4372 korun roční služby. To je to, co ten listnatý les v podobě součtu těch čtyř základních funkcí je schopen vyprodukovat. Oproti tomu, když si vezmeme třeba tu plochu bez vegetace, což je tady, tak vidíte, že tam ten ekosystémový výkon je naprosto minimální a v podstatě znamená z nějakého rychlého odpaření té dešťové vody, která tam spadne. A je to v hodnotě vlastně stovek, čili ořád nižší než u všech ostatních ekosystémů. Teď vám ukážu tuhle tu zajímavou tabulku, protože tahle vlastně jsem se pokusil souhrně prezentovat ty výsledky, jak pracují vlastně ekosystémy České republiky, ty jejich základní skupiny. Tady jsem vedle sebe tedy postavil lesy a křoviny, jako tedy tu nejpřirozenější vegetaci, ke které spěje, že jo, sukcesní vývoj. A tady bych ukázal lužní lesy. Vidíte, že vykazují 5000 korun roční služby na metr čtvereční. To, když si ekonomové, tady vidím Slavuje Česaného, ze kterým jsme společně obhajovali kdysi kandidátské práce, když si to přepočtete na kapitálovou hodnotu, tu roční službu, tak zjistíte, že lužní les představuje na jeden hektar 1 miliardu korun z tohoto hlediska. Takže tady bych se ani nebál o tom prostě těch obav, které vyslovují někteří ochránci přírody, že prostě ti, co jsou bohatí, tak si to mohou koupit. Tady se skutečně ukazuje na bázi toho, co jsme reálně změřili, jako toky sluneční energie, jejich přeměna prostě do skupenských pohybů vody a následně tedy stělesněna v biodiverzitě, jaké ty hodnoty reálné jsou. A vidíte, že jsou ohromné, jsou ohromující, jsou šokující, pro nás to bylo taky šokem, ale je to realita, ve které žijeme. A my tohleto musíme začít brát nějakým způsobem v úvahu. Bylo tady už nakousnuto, kolega Gut už tady uváděl, jak by se tady dali ty věci začít uchopovat. Tady potom je ještě ta souhrná landcoverová tabulka, kterou už jste posledně, kdo tady byl, viděli. Ta je zajímavá tím, že vedle sebe vlastně klademe ty hodnoty biotopů, které vlastně hodnotu ekonomickou vidí v tom, že vlastně bereme průměrné společenské náklady na revitalizaci krajiny. Čili je to jakési společenské minimum, které společnost přímo reálně platí za udržování kvality. Proti tomu tedy jsou ty výsledky z toho dalšího tříletého projektu, které jsou v těch částkách tentokrát landcoverových. Tady je to trošku zprůměrované, protože, jak víte, landcoverová položka je poměrně široký pojem, který zahrnuje až 2-3 desítky biotopů v tom biotopovém pojetí toho prvního projektu. Takže prostě máme tady výsledek a můžeme si konstatovat některé základní závěry. Poslední minuta, to se akorát stihnu. Co se nám ukázalo z toho projektu? Že to, co ekologové popsali jako sukcesní proces, je skutečně kvantifikačně dokazatelné. Že příroda pracuje, čili ta ekonomika přírody je skutečně v tom, že dokáže zhodnotit do té klimaxové vegetace vlastně
nejlepší podmínky pro udržování života. A je to vlastně výsledek, který připisuje tu nejvyšší hodnotu právě klimaxovému lesu. Ani ne vodním zdrojům. Všeobecně panuje mezi ekology představa, že vodní zdroje jsou cennější. Nejsou. Ten klimaxový les díky právě tomu speciálnímu mikroklimatu, který si dokáže udržovat, a to je právě ten malý vodní cyklus, který neexistuje vlastně na vodním zdroji, ale existuje prostě v dokonalém listnatém lese. A čili tady se ukázalo jednoznačně, že ta hodnota je nejvyšší, ty hodnoty jsou až o 3, případně o 4 řády vyšší než běžné ekonomické hodnoty, tak jak je vykazuje ministerstvo financí pro ty jednotlivé přírodní položky. Teď jsem tady dal určitou obavu. Teď jsme slyšeli v posledních dnech od vlády, že se chystá privatizace lesů České republiky. To by bylo to nejzrůdnější, co by se mohlo stát, protože všechny odpovědné vlády prostě se snaží o to ty lesy udržet pro ty společenské funkce. Pokud je zprivatizujeme, tak uděláme jenom další tunel do evropských peněz. Nic jiného se nestane. Tak, jak je to nakonec v zemědělských dotacích, kde víme, jak se ty dotace schrabují zcela umělou cestou a tu ekologii to má jenom velmi malý význam a přínos. Ty výsledky zároveň dokazují jednu věc, to, že ministerstvo prostě ztratilo kompetenci v územním rozhodování ještě vlastně za ministra Bendy, a ta kompetence by se měla vrátit. V jakékoliv podobě, ať už se ta ministerstva třeba místního rozvoje a zemědělství a životního prostředí spojí, což bych viděl jako vůbec nejefektivnější, protože pak by byl aspoň jeden úřad a nikoli 3 ministerstva, může to tady Martina potvrdit, která si mezi sebou soustavně přou. Přou se logicky, protože soukromý vlastník, který vlastní území, tak je ochoten pro ekonomický výnos 1 koruny na metr čtvereční samozřejmě zlikvidovat ty 1000 korunové služby každoroční, prostě proto, že ty mu nikdo nezaplatí, ale tu korunu dostane. A to je ten základní problém a střet mezi ekologií a ekonomikou. A tohle to musíme dokázat prostě do budoucna ošetřit. Všechno děkuju. Já panu docentovi děkuji moc. Byla to samozřejmě výzva do velké diskuze. Tyto výsledky takovéhoto projektu, to by potřebovalo samozřejmě víc naštudovat a možné je, že bychom v budoucnu se k tomu asi vrátili pak zase na stuži, až bude nějaký mezistupeň, nebo jak by se dalo říci, takovýchto výzkumů. To bude velmi důležité a teď bychom si vyslechli takový obdobný přístup pro říční nivu a poprosím pana doktora Bidharta, který je zároveň předsedou koalice pro řeky, aby nás seznámil s výsledky. Já jsem si to vyslechl, už měli takový krásný seminár v našem senátu, a proto jsem ho na to pozval, protože bych rád, aby se to rozšířilo daleko více tento přístup. Děkuji za slovo a přeju dobrý večer, dámy a pánové. Já budu teda se držet při zemi a v podstatě vám budu prezentovat výsledky takové studie zaměřené na jeden ekosystém říční nivy, kde jsme se pokusili kvantifikovat ty ekosystémové služby až na tu monetární úroveň, která tady samozřejmě je to problém, je to kontroverzní, protože je to napadnutelné, ale prostě mě strašně lákalo sčítat ty hrušky s jabkama a je to jít k nějakému souhrnému efektu toho ekosystému. V té studii vlastně, jaké je motivační pozadí toho, vlastně při těch diskuzích s vodohospodáři, ekologičtí orientovaní, tedy pracovníci, často mají slabou argumentační základnu, protože vodohospodář uvažuje v kubících zadržené vody a když pak porovná, to je třeba přírodě blízkou protipovodňovou ochranu s přehradami,
tak se neustále dokola omílá, že vlastně ta přírodě blízká protipovodňová ochrana je málo účinná, nemůže tedy se vyrovnat té technické. Takže jsme potřebovali integrovat do té argumentace okolo využití říčních niv i další vlastně benefity, čili služby. A o tom právě je ta studie. Takže teď vám ji promítnu a na závěr pak mám jeden slide, kde reaguji na ty otázky od vlastně organizátorů semináře. Takže tady je seznam takových otázek, které nás vlastně zajímají, než vlastně se pustíme do práce. Jaké vůbec služby a benefity ta říčníva přináší? Je možné je nějak ekonomicky, je možné je kvantifikovat za prvé a za druhé je možné je ekonomicky ocenit. A to je vlastně takový úvod do té studie. A teď tedy, jak to konkrétně vypadá na tom místě, to je Niva Lužíce v úseku tedy státní hranice a Suhla nad Lužící, na těch obrázcích vlevo, která si zachovala přirozený charakter. A pak jsme provedli takovou virtuální transformaci, v podstatě jsme počítačově tu Nivu zregulovali, a čili bychom si ji mohli představit jako na tom obrázku vpravo, což je Niva Blanice, jak by asi vypadala. A pak jsme tedy provedli vlastně tu kvantifikaci těch služeb a porovnali ten vzájemný součet. Vidíte tady stav při té 30-leté vodě, při takové větší vodě. Vidíte už na první pohled vlastně, jak se různě ta voda chová v těch ekosystémech, zatímco v té regulované Nivě je v korytě a velkou rychlostí a razancí, které postupuje dolů potoku, tak v té přirozené Nivě je vlastně rozlitá do stran a dochází tam k nějakému zdržení retenci a k dalším navazujícím procesům. Retence vody je základem mnoha dalších služeb, to je nošení dříví do lesa, takže u tohle se nebudu zastavovat, ale je třeba si to znovu a znovu právě opakovat. Jakmile se voda zastaví, zadrží, nastávají na ní navázané procesy, které jsou základem dalších služeb, jako je regulace klimatu, retence živin, protipovodňová ochrana a další. To je to území na mapě. Ta fialová vlastně linie vyznačuje tu inundační oblast, čili oblast, kde pravidelně dochází k záplavám každé několikrát do roka. Takových nich už dneska máme málo, proto vlastně jsme se zaměřili na toto území. Teď tedy, jak vypadá ta virtuální transformace, zatímco na tom obrázku vlevo je ten přirozený stav, meandrující tok, mozaikovitá struktura krajiny, tak vpravo je vlastně taková ta zregulovaná, transformovaná Niva. Podotýkám, je to čistě virtuální experiment. Metodickým přístupem v podstatě byla, všechny ty služby jsme vztahovali na 1 hektar za rok a většinou jsme používali takzvanou tu substituční metodu, to znamená, kolik by to stálo, kdybychom museli tyto služby zajistit uměle. Teď tedy vlevo je seznam služeb, které jsme hodnotili, vpravo je seznam služeb, které jsme nehodnotili, buď protože jsme to nestihli, nebo že to neumíme. Takže z těch hodnocení vlastně vidíte, že je tam protipovodňová ochrana vyjádřena vlastně jako tady ten retenční efekt. Biodiverzita podle Sejákovy metody tady pana kolegy a sekvestrace uhlíku, samočištění vody a produkce tedy zemědělských komodit. Tak teď prosím vás pojedu rychle, takže mě pak nestačíte chytat za slovo. Je třeba si uvědomit, že je pro nějaké ocenění je většinou více metod, které samozřejmě ve výsledku dávají zcela jinou teda finanční evaluaci. Takže je to napadnutelné, ale jak říkám, chtěl jsem se dobrat k nějakému souhrnému efektu, takže jsem na tu monetární evaluaci tedy přistoupil. Tak většinou tu kvantifikaci máme ošetřenou dobře, tady třeba tu retenci vody máme skutečně dělanou teda hydrologickými modely, velice složitými, náročnými. Vlastně jsme pustili do těch modelů, pro 3D modelů území jsme pustili nějakou povodňovou vlnu a ten model skutečně asi 3 týdny, teda ten počítač počítal, co se všechno s tou vodou stane. Nemůžu se teda zdržovat podrobnostmi, vidíte vpravo v té transformované Nivě nám vlastně ta červená značí rychlost proudění, že nám ta voda odchází velice rychle korytem,
když to v tom v té přirozené je rozložené to proudění i hloubky do toho celé, do celé té plochy Nivy. Přeskočí několik kroků, ale prostě dostáváme se takzvanému efektivnímu retenčnímu objemu, toho vodohospodáři znají, není to celkový objem toho prostoru, je to skutečně objem, který se podílí na transformaci povodňové vlny. Tam jsou, tady jsou dvě cifry, teda jedna pro tu Nivu přirozenou a druhá pro tu upravenou. A vidíte, že jsme ta transformace, jak jsme ji provedli na tom počítači, způsobila pokles o 2/3 vlastně té retenční kapacity, toho efektivního retenčního objemu. A zase jsme použili substituční metodu, protože má, kolik by stálo, kdybychom tento efektivní retenční objem měli zajistit uměle nějakou vodohospodářskou stavbou. Na to jsou tabulky, nebo víme zhruba průměrně, kolik stojí retence kubíku vody v různých stavbách, takže jsme to pak vynásobili příslušně. A konečná vlastně výpočet bude až na konci. Další službou je tedy biodiverzita, je to teda ta modifikovaná hessenská metoda, kde různé biotopy mají různý počet bodů podle toho, jak jsou vzácné, ohrožené, jak jsou, jakou mají, jaké druhy se tam vyskytují a tak dále. Čím jsme provedli součet zmapování biotopů v tom přirozeném území a pak tady v tom upraveném jsme si to vymysleli podle nějakých jiných niv, jak to tak vypadá v těch zemědělských nivách. No a samozřejmě, že nám tedy vyšla nějaká podobá, průměrná hodnota té nivy a zase jsme použili, kolik by stála revitalizace, která by zajistila zvýšení bodů o takovou a takovou hodnotu a zase víme, že jsou nějaké průměrné náklady na tu revitalizaci a tak dále. Shodou okolností tam je stanice na měření teda výměny ústavu systémové biologie a ekologie na měření toků CO2 mezi ekosystémem a atmosférou, takže jsme dokázali změřit, kolik uhlíku se nám ukládá do toho systému kolem 2 tun za rok na hektar. A ten jsme vynásobili vlastně cenou těch emisních povolenek a získali jsme i nějakou položku pro uhlí. V té umělé nivě jsme pak odhadovali, že je to 0. Další službou je samočištění vody. Máme tady nějaké profily, kde se léta měří koncentrace všeho možného, profily CHMU, takže jsme vzali ty čísla, zanalyzovali, domodelovali ostatní toky z ploch, domodelovali další prostě zdroje z odpadních vod, čištěných, nečištěných, monitorovaných, nemonitorovaných. To je v rámci projektu kolegy Hejzlera z Hydrobiologického ústavu a ta červená čísla jsou pak celkové sumy retence dusíku a fosforu za rok na tom úseku, který vlastně se mám některý naznačen těmi červenými šipkami, tak dochází k retenci zhruba 1,5 tuny fosforu, čistého fosforu za rok, což je tedy zhruba asi 10% toho, co tam proteče. Ono se to nezná mnoho těch 10%, ale je to přece jenom vzdálenost asi 4-5 kilometrů té nivy a kdybychom měli 1,5 tuny fosforu odstraňovat v klasické čistírně, tak to bude stát neuvěřitelné množství peněz, je to tady na tom slajdu zhruba asi 7 milionů korun. Tak a teď už se ještě jsme k tomu přihodili teda ty komodity, to znamená trávu, seno, dřevo, případně pšenici na tom, na té transformované nivě a dali jsme to do tabulky a vidíte, že ty, jak už tady pan docent Ciák vlastně o tom hovořil, ty regulační služby jsou řádově někde jinde, jsou daleko vyšší než tady ty produkční. A uhlík celkem nehrál velkou roli. Celková suma pak ukazuje zhruba dvoutřetinový pokles, pokles na zhruba 30% té původní hodnoty po té transformaci. Máme v tom započtenou i tu biodiverzitu, ale jsme si vědomi teda toho požadavku, aby skutečně jsme se snažili tímhletím vyhnout se té argumentaci, kdy někdo hovoří, vodohospodář hovoří o kubících a ochránce přírody hovoří o broucích a bledulích, takže jsme zkusili vyškrtnout tu biodiverzitu a vlastně na tom celkovém poklesu těch služeb se to, na tom relativním poklesu služeb se to neprojevilo. I tak je to vlastně 1/3. Kdybychom uvažovali takovou revitalizaci, to znamená zpětně z toho modelu
transformovaného do toho přírodního, kde bychom zkusili odhadnout náklady na revitalizaci, tak nám to vyjde, že návratnost takové investice kolem 13 let. Tak závěr je to už je opakování. Teď tady mám ten poslední slide, který se týká těch otázek, které nám položili vlastně organizátoři. Tak myslím si, že především je málo studií, jako je tato, nebo prostě nechci se nějak tady vyvyšovat, ale potřebujeme zoufale srovnání, potřebujeme skutečně mít 10 mokřadů spočítaných na ty služby, aby jsme se trošku drželi nějakých reálných čísel a ne hausnumere, že výzkum bych řekl, že je v plenkách v České republice. Druhá věc, že ochrana přírody jako v podstatě má strategii svou založenou na ochraně druhů, nikoli v procesu, takže tam je třeba, aby nějak aktivně to nějak zapracovali do toho. Tak o tom už byla řeč, o té neoliberální ekonomii, že to neschroustá, takže to nebudu opakovat. Biocentricky orientovaná ekologie, co znamená takový ten, že neradi slyší ekologové, že příroda nám slouží, tak to už tady taky vlastně bylo řečeno. Ale chci říct vlastně jenom jednu poslední myšlenku, a to je, to jsem slyšel vlastně na konferenci. Já celkem věřím na přístup ze zdola. Celkem věřím, že v podstatě není žádná velká překážka k tomu, aby třeba městské zastupitelstvo města X, které leží na řece, platilo zemědělcům výše potoku, aby nechali rozlévat vodu v nivě. Když je tato služba rozpoznána jakoby tím dárcem a zároveň tím příjemcem, tak v podstatě nepotřebujeme žádné speciální zákony. To nechci zpochybňovat, co tady kolegové říkali, že by to nebylo dobré takové zákony jako aplikovat, zpřesňovat, ale v zásadě, když toto rozpoznání té služby existuje, tak dvoustranný kontrakt k tomu zcela stačí současné platné legislativní úpravy. A pak je třeba se od toho odpíchnout a poukazovat, tady někdo, já nevím, vaří pivo a chce mít kvalitní vodu pro ten pivovar, takže zaplatil v celém povodí zemědělcům, aby mu tam šetrně hospodařili a vlastně ocenil tu službu. On ji rozpoznal a ocenil. Takže tím bych skončil. Děkuji. Takže děkuji za velmi názorný příklad, jak to jde také počítat. A teďko bych poprosil pana náměstka agentury ochrany přírody a krajiny, inženýra Pavla Pešouta, aby nám řekl, jak jsou daleko s těmito záležitostmi na agentuře, protože zvěstí jsou, že na tom tam pracují. Na rozdíl, jak si dlouho na ministerstvu na to nebylo pochopení, doufám, že už situace se změnila od té doby, co jsem odtamtud odešel a že máte možnost jako na tom pokračovat. Dobrý podvečer. Tak my máme pouze částečně nakročeno. Kolega Jaromír Kosejk vás seznámí s aktuálním stavem metodik, tak jak jsou rozpracovávány, protože jsme již mnoho let konfrontováni s potřebou umět ocenit a nebo hodnotit a ocenit jednotlivé části přírody. Takže některé metodiky máme rozvinuté více, některé metodiky jsme pouze na začátku. Je mi jasné, že jsme se nepustili tou cestou, kdybychom chtěli používat, umět hodnotit a oceňovat všechny služby ekosystémů, jdeme spíše tou cestou nákladovou. Ale věříme, že pokud se nám podaří toto uvést do praxe, alespoň tak, jak zatím se to daří u dřevin rostoucích mimo les, takže bude mnohem snadnější cesta potom ukotvení v jakékoliv legislativní či jiné závaznější formě. Takže já poprosím kolegu. Jinak tím, myslím, reagujeme to, co tady zmínil Jirka, bude jako tu druhou cestu, jestli se nemýlím, to znamená ty občanskoprávní spory a další, protože agentura je soudně znaleckým ústavem s celou republikou působností, zároveň vykonává státní správu na nemalém území České republiky a v tom zbytku odbornou podporu veřejné správy, takže tam všude se snažíme již tyto postupy zavádět. Takže já bych poprosil pana kolegu Kosejka, který je vedoucím oddělení ochrany krajiny na agentuře ochrany přírody.
Tak, dobrý den, dámy a pánové. Jak tady bylo řečeno, tak já tady stručně tady vlastně zmíním některé ty metodiky nebo ty metodické postupy, kterým se u nás na agentuře zabýváme, které nějakým způsobem máme rozpracovány. Jo, těch prvních dvou, to znamená metodika oceňování všem rostoucích mimo les a metodika oceňování biotopů, potom budu hovořit dále, ale velice slušně. Tady v úvodu bych řekl pár slov k těm dalším všem, to znamená jednak metodika vlastně oceňování zvláště chráněných druhů, což je v současné době nějak takové v úvodním stavu. Máme zpracovanou jakousi studii, kde jsme analyzovali stav v okolních státech nebo v některých vybraných evropských státech, jakým způsobem oni se staví této problematice. A tyto vlastní výsledky této studie budou v letošním roce zapracovány pro podmínky v České republice a bude to vlastně nějaký výchozí prvek, výchozí bod pro další přípravu a práci na metodice, která by se zabývala touto problematikou. U bodu 4 a 5, to znamená metodika vlastně hodnocení krajiny a metodika hodnocení volného přístupu do krajiny, tady jsme zatím, dá se říct, v začátcích s tím, že tato problematika je opravdu hodně široká a hodně, řekl bych, obtížně uchopitelná, takže my zatím jsme v této oblasti, v těchto oblastech vedli jakousi nějakou obecnou diskusi. V letošním roce bychom se chtěli posunout také trošku dále, to znamená, chtěli bychom tu obecnou diskusi trošku více konkretizovat a více specifikovat a vyjasnit si nějaká základní kritéria, prostě výchozí stav, který tady u nás máme, abychom potom mohli se posunout o pokus dál. V rámci této diskuse bychom chtěli využít také vlastně architektonickou komisi, která při agentuře ochrany přírody a krajiny působí, což je vlastně skupina složená vlastně z českých architektů a lidí, kteří se zabývají krajinou, krajinným rázem. Je tam pan docent Lev, paní inženýrka Zimová, spolupracujeme v poslední době také s paní docentkou Salášovou, pan doktor Pos a další, čili vlastně na tomto plénu bychom chtěli nějakým způsobem také působit a vlastně tuto diskusi rozvinout. Nyní tady řeknu pár slov k té metodice oceňování dřevin rostoucích mimo les a potom k metodice oceňování biotopů. Ta metodika oceňování dřevin rostoucích mimo les v současné době již byla vydána, byla zpracována, byla vydána nebo vlastně jak frekvenské, tak v tištěné podobě, s tím, že tady vlastně uvádím na tom slajdu nějaké základní body, na kterých je ta metodika oceňování dřevin vlastně postavená. Autorem je pan inženýr Kolařík s jeho kolektivem, s tím, že my tady vlastně ta metodika se zaměřuje zejména na tedy hodnocení, nebo vlastně vztahuje se to vlastně ke koruně, neboť koruna stromu z toho jedince z těch dřeviny plní ty služby, které my vlastně oceňujeme nejvíce, tudíž vlastně celá ta metodika je závislá na, nebo nezávislá, ale prostě je vstažena zejména ke koruně a k objemu koruny. Tak já pokročím dále. To zpracování té metodiky se vlastně probíhalo tím způsobem, že tady v České republice jsou, řekněme, nějaké tři takové základní přístupy k oceňování dřevin rostoucích mimo les. Je to jednak přístup, kterým tady jde agentura. Dále je to vlastně potom metodika, která vychází z Kochovy metodiky, kterou se zabývá výzkumný ústav Silva Karolky v Průhoncích. A dále také potom metodika, kterou nějakým způsobem metodický postup, kterým se zabývají na vlastně Mendlově univerzitě v Brně, na fakultě zahradnické pánové Machovec-Gulich a jejich kolektiv. My jsme metodiku, kterou tedy zpracovala, vlastně teda kterou metodiku agentury, tak ten výkon nějak, nebo ta metodika byla konfrontována a byla vlastně posouzena také, nebo tam byly zohledněny i ty další metodické postupy, které jsem tady uváděl ve spolupráci s Mendelovou univerzitou, s fakultou lesnickou a Třebařskou, byl stanovený jakýsi koeficient, kterým ty výsledky, které podle metodiky agentury vycházejí, které poté vlastně ten koeficient, tu metodiku, jakýmsi způsobem upravil. Jak jsem tady hovořil, metodika byla vydána v roce 2009 v tištěné elektronické podobě.
Součástí je vlastně internetová aplikace, do které si každý může zadat nějaké parametry a ono mu to spočítá alespoň hrubý nějaký odhad, nebo ono mu to spočítá přesně, ale je to formulováno tak, že i člověk, který není úplně odborný, tam může zadat nějaké celkem jasné parametry, které se na tom stromu změří na té dřevině a ono mu to potom vyjede na základě těchto parametrů nějaký výsledek, nějakou cenu, že i nějaký ten like, i ceny díky této aplikaci se může získat vlastně představu, kolik ta dřevina nebo třeba více těch dřevin, které má na té zahrádce, jakou mají hodnotu. Takže vlastně to je tady ta vlastně aplikace a zároveň je tady součást ta internetová kalkulačka. Oboje tyto aplikace jsou k dispozici na našich stránkách na tuve.cz. Další vývoj metodiky rostoucí mimovlast by měl být takový, že v tuto chvíli, nebo vlastně v loňském roce, ale i v letošním roce počítáme s tím, že metodika byla a ještě bude dopracovávána vlastně o zohlednění hodnoty biotopu jakožto spadového stádia stromu. To znamená, že ten strom, když už prostě je, vlastně je za zenitem své životnosti, začíná se rozpadat nebo ta dřevina, takže sice už plní některé společenské funkce méně, ale zase naopak, tam ten strom nebo ta dřevina má jiné funkce díky tomu, že to tvoří biotop pro některé zvláště chráněné druhy organismů a podobně. Čili o toto pro tu chvíli tu metodiku nějakým způsobem dopracováváme, plus tam samozřejmě jsou nějaké další úpravy, které již vyplynuly z praxe, nebo ta metodika, jak jsem tady uvedl, již byla vydána v roce 2009. S tím, že v nejbližší době, v řádu týdnů, provedeme jistou aktualizaci softwaru, který je tady na těch našich stránkách a který vlastně asi lidé, kteří si tu metodiku stáhli, budou o tomto softwaru, o těchto změnách automaticky informováni. Další metodikou, kde v tuto chvíli je nějakým způsobem docela podrobně rozpracována a již se pomalu blížíme k tomu, aby tato metodika byla vydána, je metodika oceňování biotopů, na které vlastně pracuje pan docent Siják a jeho kolektiv, pan docent Sulín. Vychází to vlastně z metodiky, na které se výraznou měrou podílel pan inženýr Dejmal, spolupracovatel náš bývalý kolega, stále ještě kolega, doktor Petříšek a vlastně mě další. Tím, že vlastně vychází vlastně z toho projektu z té lavky, který tady máme nahoře uveden. V této metodice se docela výraznou měnou vlastně protíná hodnocení jak biologické, tak to ekonomické. To znamená, my napřed musíme stanovit nějakým způsobem hodnotu bodu a potom musíme umět tomu, kterému biotopu přiřadit určitou bodovou hodnotu. Tady zase dole uvádím vlastně pozitivní ekologické hodnoty a jejího bodového ocenění je důležité znát vlastně tyto věci, které tady jsou uvedeny, nemá cenu, abych vám to četl. S touto metodikou oceňování biotopů tak v současné době probíhá nějaké dopracování, řešíme tady s kolegy nějaké úpravy, s tím, že v letošním roce by měla proběhnout korektura návrhu metodiky oceňování biotopů, s tím, že koncem loňského roku proběhl nějaký takový odborný seminář, na kterém ta metodika byla prodiskutována. Byly tam právě zmíněny některé věci, které by třeba ještě bylo vhodné chce dopracovat. Letošní roce tedy proběhne po tomto dopracování odborný seminář s tím, pardon, odborná oponentura s tím, že na přelomu letošního a příštího roku, to znamená zhruba někdy za rok, počítáme s tím, že by proběhl vlastně širší odborný seminář, kde by ta metodika byla představena, byli by tam pracovníci obecních úřadů, trojkových obcí, dvojkových obcí, krajů a tak dále, by byli pozváni a tam by metodika byla tedy představena, případně by tam ještě mohli zaznout některé názory vlastně z takové té širší odborné veřejnosti vlastně k návrhu té metodiky. Co se týká využití metodik, a to se jak tedy metodiky oceňování dřevin rostoucí mimo les, tak i metodiky biotopů, tak samozřejmě my se poptávku po ocenění jak dřevin, tak i biotopů setkáváme v naší praxi docela často, a to jak my u nás na ředitelství agentury, tak i naši pracovníci na našich pracovištích regionálních, zprávách KKO a krajských střediscích. S tím, že metodika bude tedy využitelná jednak pro obce, pracovníky státní správy, samozřejmě soudní znalce, to znamená při nějakých soudních sporech, ale i dalších sporech,
metodiku využít autorizované osoby při biologickém hodnocení na natura a podobně. Odborná lidská veřejnost a samozřejmě i metodiku počítáme s tím, že využije a metodiky již využívá, tak využívají také pracovníci ochrany přírody a krajiny během jejich práce. Vás tam zůstane ve stručnosti vše. Děkuji za pozornost. Děkuji moc za velmi konkrétní příspěvek a dovolte, abych vyjádřil takové zamyšlení nad tím, že vlastně za 10 let, tehdy jsme to tady poslouchali, přišlo to z té Ameriky a podobně. A teda, to tak je, ale spíš mi přijde, že z těch všech pohledů to prostě není takhle rozebírané. To je možná takový pocit té veřejnosti. Chyba, která se možná stala, je to, že se nechalo na ten laický pohled na tu hladinu a neprošlo tiskem nebo i do toho krizového štábu v podstatě korektní informace, co se udělalo a proč se to udělalo. Ano. Já bych se dovolil tady říct větší počet čísla, promiňte, že to budu takhle konkrétní, ale jako se z toho vlastně z dokumentů, který buď byly veřejný, to jsou ty vyhodnocení povodně, nebo nebyly. A tak první věc, povodně 97, kdo zadržel nejvíc vody? Chráněná krajina oblast Nivá Polodří zadržel 90 milionů kubíků. Nebejt toho bylo by v Ostravě, ale taky třeba v Vrocavě ještě mnohem hůř. Na druhém místě byla povodně Lidovenský Pomory, tam nyní se zadržel asi 60 milionů kubíků a zbrzdili povodně asi o nejméně 10 hodin, po některých ještě víc. Třetí Lužně na soutoku Moravy a Dyje, ten držel 55 až 60 milionů kubíků. Proti tomu zcela prázdná Slezská Harta zdržela pouze 45 milionů kubíků. Někteří tvrdí, že pokud by byla pravda to, co tvrdí někteří, že byla z jedničky plná, pak by to bylo 30 milionů kubíků. Jo? Ale prázdná má 45 milionů kubíků, ovšem tak nikdy nefunguje. To bylo, protože tam bylo mnohleté zpoždění. Teda to je po 97. Po 2002. Samozřejmě jeden z problémů je, že byl manipulačená svatou povodem. Ovšem byly tu někdy další věci. Vedení povodí v Otavě odalo povodí na 20 letou až model. Rakouské, bavorské, armády České republiky ČMU mluvil o povodí více než 100 leté. Pražský krizový štáb to uvěřil, nepustil tam někoho z ČMU. Všechny na všech ostatních krajských rad byli pracovníci z ČMU a tam problémy nebyly. Proto všem byly věřil snad vedení povodí v Otavě, zcela chybný předpověď bude 20 a povodeň. Ona skončila v roce asi jako 50 letá, to je oficiální tady z vyhodnocení. Teďko, jak fungovaly jednotlivé přehrady? Lipno, prakticky průtočné, mluvím Lipno 1 teda, Lipno je celku drobný a není moc zajímavý. Údajně tam byla nějaká dohoda s hladinami nebo měli přehradu, která mají výšku hladiny, protože by se jim tam utrpěly trochu nějaký jachty a tak, tak to bylo vždycky mnoho Budějovice a mnozí další. Pokud jde o přehradu Jevkovice, Kořensko naprosto průtočný, Kamík průtočný s tím, že ta posádka utekla, to ji nevyčítám, ono v celku nic jiného nezbývalo, Slapy průtočný prakticky. Tam to jsou grafy povodí Vltavy, které jsem získal na jisté diskuzi, kde se rozdávaly. Pokud jde o Všechovice a Braný, průtočný pochopitelně. Ve Braném to začalo ještě něco odpouštět doby, když ovšem už to bylo celá bezpředmětný, kdyby opouštět trochu zjiv, měl by to malý dech, ale jenom malý. Jak fungoval Orlík? První vlnu zadržel povodňovou, jo? To bylo těch asi 8-9 srpen 2000 a pak něco odpouštěl poměrně málo. První den byla předpověď, že povodň nebude, pak už byla, že bude, ale neodpouštěl moc, protože by hrozilo, že všechno níže určité škody a byla otázka, kdo je zaplatí zeměna v případě, kdyby ta druhá povodňa byla nenastala. Ovšem, protože povodní voda připadlo 20. povodem pro Prahu a má 50 leta, tak ono, i kdyby se snažil něco udělat, tak by to možná dopadlo ještě hůř. Navíc neměl tušit, co se děje celým povodí Berounky. Přispěl k tomu i to, že akci pobočka ČLM v Budějovicích a Plzni byla vyplavená taky. Navíc na tom Orlíku je trochu poměr, tam je tak 13% mezi povodí a Vločty, Bechyni a Písku, to jsou ty závěrečné na Lužnici a Otavě byly pod vodou v vrcholné fázi povodě. Takže jediný, kdo zadržel povodeň, teda byla Rožumberk, to už byla tady řeč. A to, že povodeň vyrazila stěnu do velký Písku Majdanu, tam zbyzlo myslím asi 50 milionů kubíků, jestli teď těsně, jestli to říkám úplně přece, tam se to nevypadá. Jo, to číslo je i s tím, protože ono to pak drželo. Jo, takže Lužnice tady zadržela, to byl jeden z důvodů taky, proč byla ta povodňová vlna ty Lužnice nižší, ale hlavně taky zpožděná, jo, ty dva dny zhruba. Nebejt toho, bylo by ještě podstatně hůř.
jak fungoval pražský krizový štáb. Když jsem tam pondělí 12. srpna v 18 hodin razil s těmi dostali hlavnostké jez, tak krizový štáb seděl a čuměl na počítače, kde běžel nějaký povodňový model a posledně hodně vodospár, ten jsem vyrazil dveře, to je technický nesmysl, že to v manipulačním řádu není. Takže staré město Pražské skončilo na hranici vytopení. A to jsem viděl na vlastní oči, jako chyby 2-3 cm tady daleko vyšší na hodnýho hávky, teda, jo. Jo, a něco bylo zatopený spodem. A, takže že věřte tomu, že povodí Vltavy a Pražský krizový štáb udělali, co se dalo, tak udělali a obávám se, to je trochu pro tu, spíš ve prospěch tý povodě, než jako proti ní. A ono ještě takhle, samozřejmě manipulační řád přehrad je ještě takhle, co jsem se rádi k tomu orlíku, co bylo. Přítok, podle grafu povodí Vltavy, přítok prudce rostl ve vrcholu 11 hodin 13. v úterý dopoledne. Pak měl prudce klesat, deflaním klesat pod úroveň otoku, byl tam ale nemá, vy znáte trošku jiný graf u toho orlíku, jo? Teda, tam jako to, co mám, tam je... Jo, tak orlík deflaním večer, kdy klesl přítok pod úroveň otoku, jak měl o 200 metrů kubíku stáhnu, on 200 kubíků přidal. Důvod byl ten, že posádka orlíku postupovala manipulačního řadu pro tohoto povodní a větší povodní neměla, jo. Přestože povodní 97 měla místy charakter kyselé povodně, tak povodí Vltavy manipulační řad z tohoto povodní, to je tamto 5. září 1890, a tudíž nebyli v dané situaci schopni cokoliv dělat, a možná je bylo lepší, že téměř moc nedělali, protože by to mohlo padnout ještě hůř, protože když nevědí, co se děje v povodí, tak je těžký jakkoliv zasahovat. No a... Takže tím vzniklo těch 400 kubíků, co s hloukostí vytopoval pražský metro, který pražský krizový štáb zakázal včas zamřít a voda kupovní ho zatopila. A to 11 kubíků z těch 18 nebo 17 šlo s Štěrbinou Florence B. Kdyby to spustili v pondělí večer, jak měli podle předpisu, tak by to zjistili, protože nefunguje, mohli to opravit a mohli tady těch 11 kubíků, to je 2/3 v podstatě zastavit. Zakubí takhle z C-ška otevřenou jámu, to se nedalo zastavit, 2,3 přes Karlín, tam to takto horem, nic víc se neví, a involujeme tam takto 1,7, kde byla taková cesta, na začátku byl rozbitý větrák, byl tam u závěru, všechny byly otevřeny pod soudou povodě, takže do metra nateklo, prakticky se dalo něco, protože uchráně byla ta stanice Smíchovský nádrž na okraji povodně teda. No, ale matematický model říká zpětně, že stačilo to k plnému zatopení metra, akorát nasyčí uchránit tato Smíchovský. Ještě takhle. Před každou stanicí v krizovém města za stanicí je závěr. Pouze 4 byly spuštěny a jeden teda ten předtím Smíchovský název uchránil teda tu stanici metra za pomoci hasičů. Jo, ale ono, když se s tím jedná se to nikdo nestal, tak to nedivte, že oni moc nefungovali. Ale co je otřesný, že velká část nebyla vůbec stažena. Oni předpokládají, že k zátopě nedojde. Ve Florenci by nechali 2 soukravy metra, když tam pak po vyčerpání skály, tak jim kapali nad kesem, nejsou lidé, naštěstí nebyli. A pak to zahráli tím, že jsou starý, odepsaný, jak se vlastně není škoda. No, to je asi to, tak ještě jedna zkušenost. Za jedné povodně jsem jel s chodou okolností, spíš na tým zaněčelný, Zubřinu z Domažec a Radbuzu. Vyjel jsem na louku, a nevěděl jsem tak louka, takový ty nivě, jo, co je tam už takový mezi jedno Domažec a Staňkor. A jak ta louka fantasticky chlastala vodu, byl to zajímavý zážitek. Ovšem byla to v celku zachovala divané to, co se tady ukázalo jako odstrašující případ. Děkuji za pozornost. Ano, vím, že pražský krizový štáb byl potom, že tam byly nějaké trestní minimální šetření a podobně. To bylo jako opravdu váš ukázku. Já jenom trošku s nadsázkou, já bych řekl, že to, co...